Vítám vás u videa, ve kterém se pokusím popsat princip a účel spouštění asynchronního motoru přepnutím zapojení vynutí Hvězda Trojúhelník. Uváděný způsob spouštění v praxi vypadá následovně. Asynchronní motor s kotvou na krátko, též nazývaný indukční motor, je elektrický točivý stroj, který může sloužit jako motor, ale i jako generátor. Jelikož používá pro vznik točivého momentu točivé magnetické pole vznikající ve vynutí statoru, které následně indukuje napětí do vynutí rotoru, tvořeného zpravidla klecí, jsou při činnosti stroje otáčky rotoru odlišné od rychlosti točivého magnetického pole statoru. Tento rozdíl se nazývá skluzem. Skutečnost, že otáčky točivého magnetického pole statoru a otáčky rotoru jsou odlišné, vyjadřuje sám název stroje – asynchronní. V okamžiku, kdy je motor připojen na síť, je skluz motoru nejvyšší. Rotor je v klidu, což způsobuje značný proudový náraz, který může pro napájecí síť představovat enormní a v mnoha případech neakceptovatelnou zátěž. Rozběhový proud může krátkodobě dosahovat až 7x proudu nominálního, jeho průběh v čase pak závisí na mechanické zátěži, která je k motoru v okamžiku spuštění připojena. Účelem přepínání zapojení vynutí při rozběhu je redukovat rozběhový proud a s tím související zatížení napájecí sítě. Rozběhový proud motoru, který je zapojený do hvězdy, je pak oproti rozběhovému proudu motoru zapojenému do trojúhelníka, jak bude dokázáno dále, třetinový. Na paměti je však nutné mít, že s proudem klesne i záběrný moment stroje. Aby bylo možné rozběh motoru realizovat tímto způsobem, musí štítkové hodnoty jmenovitého napětí motoru v zapojení do trojúhelníka odpovídat jmenovitému napětí napájecí sítě. Tuto podmínku splňují motory až od určitého výkonu, přibližně od 3 kW. Rozběh motoru lze samozřejmě řešit celou řadou dalších způsobů, ze kterých nejpoužívanější je rozběh pomocí soft starteru, případně frekvenčního měniče. Vždy samozřejmě záleží na zvážení ekonomických a provozních hledisek. Následný popis vychází z předpokladu, kdy impedance vynutí všech tří fází motoru je stejná a zatížení příslušných fází sítě je tedy symetrické. Pro potřeby následného odvození budeme, jak pro případ zapojení motoru do hvězdy, tak do trojúhelníku uvažovat stejnou impedanci vynutí, která odpovídá impedanci vynutí stroje bezprostředně po připojení na napájecí síť. Uvažované impedance nelze jednoduše spočítat. Jedná se o komplexní číslo, u kterého se velikost reálné a imaginární složky mění s provozním stavem stroje. Při výpočtu impedance vynutí se pak vychází z náhradního schéma stroje. Pro potřeby tohoto videa je však účelem zavedení pojmu impedance vynutí obecné odvození, jehož výsledkem bude poměr proudu motoru v konfiguraci vynutí do hvězdy a do trojúhelníku, čímž bude obhájen smysl popisovaného způsobu rozběhu motoru. Jestliže je statorové vynutí motoru zapojeno do hvězdy, konce všech vynutí jsou navzájem propojeny a vytváří uzel třifázového systému. Připojením takto zapojeného vynutí k napájecí síti naměříme mezi konci každého vynutí, vzhledem ke stejným impedancím, stejná napětí, jejíž efektivní hodnota bude odpovídat združenému napětí, které je poděleno odmocninou ze tří. Jedná se vlastně o fázovou hodnotu síťového napětí. Jestliže vynutí motoru zapojíme do trojúhelníku a motor následně připojíme k síti, naměříme logicky mezi konci jednotlivých vynutí hodnotu združeného napětí napájecí sítě. Proudy, které budou protékat napájecím přívodem v okamžiku připojení motoru na síť, lze vyjádřit následujícími matematickými vztahy, které vychází z Ohmova zákona. Pro zapojení motoru do hvězdy bude platit následující vztah. IST YL představuje síťový proud, který bude při předpokládané impedanci statorového vynutí protékat jednotlivými fázovými vodiči napájení motoru, jestliže bude toto statorové vynutí zapojeno do hvězdy. Vztah pracuje se združeným napětím napájecí sítě. Vzhledem k symetrii statorového vynutí motoru, však mezi konci jednotlivých vynutí naměříme fázové napětí.
Z tohoto důvodu se ve jmenovateli vztahu nachází odmocnina ze tří. V případě zapojení vynutí motoru do hvězdy odpovídá sdružený proud proudu fázovému. Pro zapojení motoru do trojúhelníku bude platit následující vztah. IST delta P představuje fázový spouštěcí proud, který bude jednotlivými fázemi zdroje protékat, jestliže bude statorové vynutí motoru zapojeno do trojúhelníku. Aby bylo možné proudy zapojení motoru do hvězdy a trojúhelníku porovnat, je fázový proud přepočítán na sdružený proud IST delta L. Teorie třifázových sítí říká, že v případě symetrické zátěže uspořádané do trojúhelníku je sdružený proud odmocnina ze třikrát větší než proud fázový. Z tohoto důvodu je fázový proud IST delta P vynásoben odmocninou ze tří. Nyní porovnáme velikost rozběhového proudu motoru při zapojení do hvězdy a do trojúhelníku dosazením příslušných vztahů do zlomku. Provedeme patřičnou úpravu. Výsledkem pak je 1/3, z čehož vyplývá, že rozběhový proud při zapojení motoru do hvězdy bude oproti zapojení motoru do trojúhelníka třetinový. Této skutečnosti se využívá tak, že je stojící motor, který vykazuje maximální sklus, což je doprovázeno po připojení na napájecí síť značným proudovým rázem, nejdříve roztočen v zapojení do hvězdy, čímž je rozběhový proud zredukován na třetinu proudu, který by byl odebírán v případě zapojení motoru do trojúhelníku. Jakmile jsou otáčky dostatečné, provedeme přepnutí motoru na zapojení do trojúhelníku, čímž je rozběh dokončen. Přepnutí zapojení motoru může být řízeno obsluhou, časovým relé, případně řídícím systémem. Nyní se blíže podíváme na vlastní realizaci zapojení rozběhu motoru hvězda trojúhelník, které sestává z motorové ochrany a tří stykačů. Konkrétně hlavního stykače, stykače chodu motoru v zapojení do trojúhelníku a stykače chodu motoru v zapojení do hvězdy. Nedílnou součástí je samozřejmě časové relé. Jehož funkce je v tomto případě vykonávaná řídícím systémem technologie. Z pohledu silové části je přepínání stykačů při rozběhu motoru v podstatě analogií přepojování plechu na svorkovnici motoru, na kterou jsou vyvedeny konce vynutí jednotlivých fází. Skutečná realizace připojení motoru může vypadat například takto. Hlavní stykač je během provozu motoru sepnut vždy. Jestliže společně s hlavním stykačem sepneme stykač hvězdy, bude tato konfigurace odpovídat motoru, u něhož jsme plechy na svorkovnici zapojili příčně a na volné svorky jsme přivedli síťové napětí. Motor v tomto případě běží v zapojení do hvězdy. Jestliže společně s hlavním stykačem sepneme stykač trojúhelníku, bude tato konfigurace odpovídat motoru, u něhož jsme plechy na svorkovnici zapojili svisle a na přívodní svorky jsme přivedli síťové napětí. Motor v tomto případě běží v zapojení do trojúhelníku. Z pohledu ovládací části je situace následující. Stykač KM3, což je stykač chodu motoru v zapojení do hvězdy, a stykač KM2, což je stykač chodu motoru v zapojení do trojúhelníku, jsou vzájemně elektricky blokovány proti současnému sepnutí. Současné sepnutí těchto stykačů by představovalo mezifázový zkrat, což je situace, které se chceme zajisté vyhnout. Jestliže je některý z těchto stykačů sepnut, přes rozpínací kontakt přeruší ovládací cestu druhého stykače. Tímto opatřením je zajištěn, že při přepínání ze stykače hvězdy na stykač trojúhelníku dojde k sepnutí stykače trojúhelníku až tehdy, kdy je stykač hvězdy bezpečně vypnut. Hlavním důvodem tohoto opatření je zejména skutečnost, kdy ovládací časové relé je vybaveno přepínacím kontaktem a nedokáže tak zajistit dostatečně dlouhou mrtvou dobu, po kterou nebude žádná z cívek stykačů buzena. Tato doba je definovaná pouze přepínacím časem tohoto kontaktu. V důsledku tak není zajištěn dostatečný čas pro bezpečné odpadnutí kontaktu stykače, ze kterého se přepíná na stykač druhý. Dalším důvodem elektrického blokování sepnutí stykačů je pak ochrana pro případ, že by se sepnutý stykač slepil nebo nějakým jiným způsobem mechanicky zablokoval. Někteří výrobci dodávají rozběhové bloky, ve kterých jsou stykače blokovány i mechanicky. Nyní se pokusím popsat činnost ovládací části. Spuštění motoru se provede tlačítkem SB2. Po jehož stisknutí je připojeno ovládací napětí na cívku hlavního stykače KM1, časového relé KT, dále je přes přepínací kontakt časového relé a sepnutý rozpínací kontakt stykače KM2
připojeno ovládací napětí na stykač chodu motoru v zapojení do hvězdy KM3. V důsledku sepnutí hlavního stykače KM1 je sepnut pomocný kontakt tohoto stykače, který přemostí spouštěcí tlačítko SB2, které může být uvolněno, aniž by došlo k vypnutí motoru. Nyní časové relé KT časuje nastavený rozběhový čas, po který bude motor provozován v zapojení do hvězdy. Jakmile nastavený čas uplyne, dojde k přepnutí přepínacího kontaktu časového relé KT, čímž je připojeno ovládací napětí na blokovací kontakt stykače KM3, který byl doposud sepnut. Připojení ovládacího napětí na cívku stykače chodu motoru v zapojení do trojúhelníku KM2 je tedy blokováno sepnutým stavem stykače KM3. Jakmile dojde k vypnutí tohoto stykače, ovládací napětí se dostane na cívku stykače KM2, který je následně sepnut a jeho rozpínací kontakt zablokuje ovládací cestu stykače KM3. Rozběh motoru je tímto dokončen. Vypnutí motoru se provede tlačítkem s rozpínacím kontaktem SB1. Stisknutím tohoto tlačítka je přerušeno napájení cívek stykačů, zejména stykače KM1, jehož pomocný kontakt doposud přemostěval spínací kontakt spouštěcího tlačítka SB2, v důsledku čehož po uvolnění tlačítka nedojde k opětovnému sepnutí stykačů. Časové relé je odpojením od napájecího napětí resetováno, při následujícím spuštění tak bude opět časovat rozběhový čas. Následující sekvence demonstruje názorně průběh rozběhu motoru přepnutím hvězda trojúhelník. Přepnutí vynutí do trojúhelníku je přitom dobře slyšitelné, pro snazší orientaci můžete sledovat časový odpočet do přepnutí zapojení vynutí. To je obsah tohoto příspěvku vyčerpán. Děkuji za zhlédnutí a u nějakého dalšího videa se budu opět těšit. Naschledanou.